Pára a teď se těším v pondělí na Gapu. Až budou mít pojídání. Pojídání žebírek to soutěž. Tak a co? To je český něco? Gapa? Gapa, to je TikToker, takový tlustej a on vždycky... Zdravím tě Gapa, vole, dám si tady vitamínek. To vůbec nevím. Co máš TikTok? No vidíš, mám TikTok? Ale jako netrávím tam čas. Špatný algoritmus. No. To asi jo, no. Já mám TikTok nastavený na pobavení, no. Jakože nemám tam úplně... Tak. Už mi naskáčou píčoviny, prostě. Tímhle jsme rovnou už mohli začít, že má TikTok nastavený na pobavení a neví, že bude souboj v pojídání žebírek Gapa versus Diego. Takže velká chyba. No nic, já vás tady všechny vítám u dnešního Brichtolku a jsem tady já, Leo Brichta, Jenis. Čus. A pozvání ke mně přijal producent, režisér, multitalentovaný borec Honza Strach. Čau. Čau, žádný díky za potlesk pozvání. Za to, jak jsem tě, za to, jak aspoň tamhle kamera mohl zatleskat, nic, tak v pohodě. Tak zase tak horký to není asi, no. Asi tak dobrý nebudeš, ty. Asi ne, no, tak já půjdu, ne. Zas tak dobrý nebudeš, ale to už mě rovnou navádí k první otázce. S kým nejradši děláš na české scéně? Hele, asi to nemám úplně nějak rozhozený, že bych jako, no ne, jako nejvíc mi přirost prostě k srdci a celkově mi nejvíc cestu jako umožnil Izo, no, takže s Izem se mi dělá nejlíp jako z tohohle důvodu, ale jinak vlastně skoro s každým jako nemám problém. Já docela umím vycházet s lidma obecně a najít si ke každému vlastně jako přístup, víš, že s každým je to úplně jinak, s každým se bavíš jinak, s každým prostě to plánuješ jinak. Hudebně, tak, no. Hudebně, koho máš nejradši? Asi máš preference nějaký osobní? Hrozně záleží jako podle nálady vlastně, ale taky bych řekl asi Iza, no. Na něm jsem vlastně jako vyrůstal, byl to pro mě ten hlavní bod, kam se chci dostat. Takže asi jo, asi. Takže jo. Si hulil trávu dřív. Takže si smažil. Ano, Kýble. Ano. Hele, ano. A to mě napadnul jeden takovej malý easter egg, no. Pro lidi. No. Víš, že jsme, ty, že jo, ty jsi mě pozval do jednoho klipu, no, jasně. To je rok 2021, tuším, 2020. To je to možný. A kdo uhodne, dám nápovědu malej, dám malej hint, v kontrafaktu, byl to kontrafakt, že jo, kontrafakt. Kdo uhodne, v jaký písničce, v jakým klipu vlastně jsem a napíše to na Hero Hero, tak něco vyhraje a kdo bude první. Takže na to si dám pozor. A to mě jako docela překvapilo takhle, že jsi mi napsal, že jestli bych si tam nechtěl zahrát, tak to byla jako pro mě velmi příjemná zkušenost. Jaký máš ty třeba vztah takhle ke kontrafaktu a ke klukům? Ale oni vlastně už byli trošku generace jako dál. Vlastně, že já jsem na nich nevyrůstal jako třeba na tom Izovi, protože na nich třeba vyrůstal můj brácha starší. Mm-hmm. Jo, a choval jsem k ním respekt jako přesně prostě k otcům scény, dá se říct, jako hlavně teda ze Slovenska, jako z té části samozřejmě. A bylo to pro mě jako podsta vlastně, že chtěli se mnou spolupracovat a ještě větší podsta je, že vlastně mě respektujou, víš, že nikdy se mi nestalo, že by přijeli pozdě, nikdy prostě nedělali nějaký zásek, nikdy neudělali prostě, že by mě nějak jako strapňovali, nebo i když jsem jako vlastně dvakrát mladší, tak mě, že jako nikdy nepodkopávali důvěru před tím štábem. Nevím, nějak to tam prostě jako dobře sedlo a jak rytmus, tak i ego mě prostě vždycky podrží, no. Prostě dá se říct. Je to tam nějak to sedlo prostě, no, jestli rozumíme. Já jsem četl, že pro rytmus si dělal nějaký nejdražší klip, jako že má nejdražší klipy, je to pravda, nebo jsem četl blbě? No, rytmus má podle mě vždycky nejdražší, asi všechno, protože vlastně jako megalomán dělá jaký ty zlomové věci a jaký průkopník, dá se říct. Mm-hmm. On vždycky mi přijde, že byl. A určitě jsme dělali nedělal jsem dražší klip, ale to bylo spíš taková poloreklama, že tady to bylo jako zasponzorovaný někým a bylo to drahý, no. Můžeš říct pro koho? Můžeš prozradit? Můžeš prozradit pro koho? Nemůžu, jsem pod mlčenlivostí, že fakt ani nejsem napsaný pod tím klipem. OK, tak já nebudu radši ani typovat. Ale bylo to jako mix všech žánrů, bylo to jako pop, rap, všechno možný dohromady. OK. A ty jsi fanoušek docela do aut, že jo? Jo, jako nejsem úplně petrolhead, ale mám rád tu emoci, no, z jízdy. Mm-hmm. Mm-hmm. Protože ty jsi mi vlastně nabízel na to demoliční derby. Yes.
což vlastně budeš mít, to je 16.9. tuším, přesně je to tak, kdy budeš přesně mít tak demoliční derby. Prozraď nám trošku ten koncept, nebo jak ses i k tomu jako dostal, že tě tohle napadlo udělat? Hele, já vlastně všechny svoje projekty vždycky jak vystřelím jako z ničeho nic, prostě mě tak jako napadne a něco se stane. A u tohohle to bylo ještě trošku jinak, byl jsem s kamarádem, který mu říkám, že bych chtěl udělat jako robotí zápasy, takový ty víš, že máš dálkový ovládání a dáš prostě bourání a tak. A on tak to pojďme udělat, víš co, v životní velikosti, prostě s autama, jako, že demoliční derby. A říkám, a jak, vlastně teď musíš sehnat auta, musíš jo, areál nějaký, kde můžeš bourat a kde prostě neuděláš ekologickou pohromu, když jako se ti tam vyleje prostě něco z toho auta. No a našli jsme vlastně všechno, plus jeho žena dělá na Shirotram, který je v tom vlastně se mnou, že to je jako ekologická likvidace aut, vlastně, když někdo už má po smrti auto, jako tam odveze a oni ho těho se Shirotou rozeberou. A díky něm právě můžeme poskládat tuhle armádu aut, ve který pojedou celebrity, no. Což je vlastně další jako varianta, kterou to pokračovalo, protože já vlastně vždycky, když už něco dělám, tak se snažím na to nabalit všechny další projekty, co mám. Takže se do toho zapil magazín, zapojil se z toho vlastně kontakty moje na rapery, na celebrity různý a pojedu vlastně v tom závodu jenom čistě lidi z netu, jako prostě influenceři a rapeři a tak. Jede tam třeba Separ, pojede tam Kundosaki, pojede tam Nikos od nás Megu. A je to vlastně jako mix zajímavých jmen a jdou si prostě rozbourat 16.9. No. Jo, ono se teďko jako natáčí, že mají si dělat nějak ty auta, ne? Jo. Já jsem právě viděl na Megu právě, jak Nikos tam byl, že si dělal auto. Jo, jo. Co omotával bublinkovou folii. Takže oni si jako připravujou to auto. Yes. A tam se ho zkouší a potom jako to bude na ostro. Jo, máme normálně jako okruh. Jo. S tribunama kolem a prostě se tam budou moc jako rozsekat. No. Je to nějak jako limitovaný nějakou rychlostí nebo něco, nebo tam můžeš normálně zabít někoho v klidu? Jsou pravidla, ty vlastně nemůžeš to poslat někomu na dveře, to je vlastně jako pravidlo číslo jedna. Pak by taky bylo pravidlo to neposlat jako čelně samozřejmě, ale to se v tomhle závodu nestane, protože se jede vlastně na okruhu, takže to je v pohodě. A takže auta jedou za sebou dokola? Nebo oni vlastně vystartujou po skupinkách, společně se rozhodí vlastně do skupinek a pojedou spolu a jedou tenhle ten okruh a různě se do toho prostě musí vlastně likvidovat a buď se pojede, vlastně to bude losovat na místě, aby to bylo i pro diváka jako zajímavý, a buď se pojede prostě na rychlost, že dostanou počet kol a ten první jako vyhrává, postupuje dál, anebo se pojede na úplnou destrukci, takže jako death race prostě, kdy vyhraje ten, kdo poslední bude mít pojízdní auto. Free for all. To je dobrý. Takže free for all prostě. No? A bude tam vlastně jako ten terén, ten okruh, který se pojede, tak ještě bude i upravený, že tam bude vlastně jako víc materiálů, má tam být prostě i třeba písek, bahno, kameny, vlastně tam má to být jako celý takový šotolina prostě. No. Můžeš si vzít normálně jako s sebou, může si vzít někdo jako kolegu, že by mu říkal třeba trojka vpravo, šotolina. To fakt jako je vlastně docela malý okruh, ty na to uvidíš z té tribuny, uvidíš na celou dráhu. Jo, nevím, kolik to je přesně jako, kolik to má délku, ale si typnu, že to je takhle stočených 100 metrů třeba, nebo něco takového. A to je kde? Bělá pod Bezdězem. Jo. Přímo vlastně pod Bezdězem, pod, jestli je to Zřícenina, tuším, že jo, tak vlastně přímo pod ní je takový velký areál, jmenuje se to Adventureland a je tam vlastně takový jako, jo, myslím si, že to je bývalý vojenský letiště. A že tam vlastně jako obrovská teda plocha, že asfaltová, na který se nepojede, pojede se právě na té vykopané šotolině, která tam je kolem toho parku, no. A plus vlastně ono to bude jako nějaký happeningový pro ty návštěvníky, že my tam nechceme jenom, aby že tam lidi jako přijdou, podívají se na závod a jdou domů, ale zároveň tam bude prostě přes celý den možnost se právě, budeš se moci jako vlastně půjčit třeba offroadový auto a projet se tam lesem, jo, jako pasažér, bude tam možnost, a to teda ještě teďka řeším, tak doufám, že to teď neřeknu a nakonec tam nebude, ale řeším motokáry, že by tam mohly být, že vlastně si budeš moct půjčit motokáry a sám se tam někde projet. A plus tam budou různý jako talky, budou tam rozhovory s těma celebritama, budou tam vlastně chill zóny, jako stánky s jídlem, s pitím, s alkoholem, nealkoholem. A celkově prostě má to být takhle jako, že si tam uděláš prostě zábavu na celý den, no. To zní od 11 do půlnoci, kdy vlastně večer, bude after party. Vystoupí tam Separ, vystoupí tam nějaký DJs a ještě jedna předskokana bych tam chtěl. Ideálně. To je škoda, že jsi nešel. Tak já mám volat za měsíc zápas. Ještě to můžeš změnit. Ne, jako mám chápu, za měsíc zápas, jako víš, já bych tam šel, jenom pokud bys mi dal Monster Truck a proti mně by byl nějak třeba ve Fiatu Punto Free Scoot, vole, s datlem. A já bych měl, vole, Monster Truck, kde by prostě byly, vole, nějaký hřebíky nebo něco, že bych prostě na to auto mohl najet, abych to prostě vybouchlo, rozsekal a za kamerou by tam byl James Cameron, aby to mělo to rádi, aby výbuch prostě, aby to mělo prostě ten čmrnc správnej, no, takže. No,
Fair play, fair game, prostě. Ale tak to druhý ročník, no. Druhý ročník budu na tebe myslet. Tak jestli to uděláš monster. Takhle, že oni budou mít Punto nebo Fiata 500, nebo já nevím, třeba kolo, nebo že tam budou i ležet na zemi a já prostě budu monster truck prostě s řebíkama a já to na to můžu... Prostě, jo, já to na ně budu moc špinavý praktiky. A vůbec mě nezajímá, jaká rychlost nebo něco, vezmu to na ně, tak možná... bych zvažoval tu účast. I to bych možná i den, i hodinu před zápasem bych možná zvažoval tu účast, že bych tam nastoupil, no. Dobré. A, takže jo. Tohle tě napadlo úplně jako takhle náhodně, jo? Hele, moje nápady vždycky přicházejí prostě z ničeho nic. A vlastně většinou se to děje všechno hrozně rychle. Třeba když jsme kupovali magazín, tak to bylo taky jako rozhodnutí, no muselo to být rozhodnutí v podstatě ze dne na den, aby nepřišel nějaký větší hráč a ten to nechtěl koupit, jo? Takže většinou vlastně ty největší zlomy přicházejí jako nápad. Samozřejmě musí se propočítat, promyslet, jestli to vůbec jako může vycházet, jestli to třeba nemá velkou konkurenci tady v Česku. A tady vlastně, jo, jsou tady určitě demoliční derby, ale jsou většinou třeba na východě Čech. A takhle v těch středních Čechách už jako několik let nic nebylo. A je to přece jenom ještě s těma celebritama jako o to zajímavější, jo, to pro lidi. Bude, no. Tak myslím, to bude super, já to taky tak mám, no, že většinou mám takhle lusknutím prstem, ale pak se mi před očima zobrazí nějaký paragraf 2-6 let volen v podmíněně a není to moc hezký. takže to mi vždycky jako trošku zamotá hlavu. No. Každopádně, co třeba ten Vrep, nebo McVrep. Yes, Vrep super. Teď byl vlastně druhý ročník, už plánujeme třetí. A bomba, je to prostě něco taky, co tady chybělo, vlastně je to prostě zase jedna z těch jako silných karet, který mám, že prostě za tu dobu, za těch 10 let tvorby klipů mám prostě kontakt na celou scénu a můžu jim to nabídnout, že by třeba byli v porotě nebo se nějak v té sérii vlastně jako ukázali, takže jo. Tady bych taky mohl být v porotě, no. Tak ti tam něco vymyslíme do dalšího ročníku. No, já chci být normálně v porotě. On to potřebuje. Ty vole. Ty jsi neviděl, jak jsme byli u vás na livestreamu, jak tam rapoval? Ty jsi neviděl ten freestyle? Viděl. No. Takže tím pádem tak... Takže vyřešeno. Hele, zabrejkoval jsem tam, rozdal jsem tam nějaký freestyle. To byl prostě whole package. To byl úplný whole package, co jste chtěli, to jste tam měli. Jo, hele, dobrý nápad, podle mě. Jakože dostaneš bídu v komentářích, že jak to, že on může soudit rapery. Ale protože v tomhletom pořadu jsou všichni hrozně zásadový. Tam jakmile je kapka... jenom kapička nespravedlnosti, tak všichni úplně, cože, to není možný, úplně začnou hrotit, takže dostaneš bídu trošku v komentářích, podle mě. Za co, já jsem férovej, já umím hrát s kartama, který mám rozdaný, sice úplně to zlato v tom hrdle není, ale... Snaha se cení. Ale poslouchám Nardovika. Koho posloucháš? Nardovik. Kde je Nardovik? Neslyšel? Aha. Já to pak ukážu. On se potápěl, našel ponorku a Ariana Grande řekla, že opustí toho jeho, to tam pak klipnem. I'll see how Ariana Grande left her boyfriend because she wants to be with Nardo Wick? No. Yeah, she saw that news story about how Nardo discovered the missing submarine. Underground rapper Nardo Wick has discovered the missing Titan submersible during a scuba diving trip. And Ariana instantly said, this dude's a hero, I gotta be with him. What? Yeah, honestly, I was gonna leave Slater anyways. He's a little bitch. I need to be with a hot boy like Nardo. I'm a hot boy. I'm a hot boy. I'm a hot boy. The funniest thing about it is that Nardo wants nothing to do with her. I ain't got time to be messing with these hoes. Opustí vole svýho přítele, protože Nardovik je prostě borec. Fred tam ponorku. Tvrdil, že se potápěl a že objevil tu ponorku. Ne, to bylo právě jako, víš co, udělaný AI, že jako tam byl dosazený hlas jako a bylo to vyeditovaný, ale je to jako výborný. Dneska jsem se nad tím bavil celý den, to bys musel vidět ten klip. Tak mi to pak ukážete. Ale bylo to skvělý, no. Od kolika let, prosím tě, děláš ty videoklipy? Od 14 let, jo. Je mi 24 teď, no. Za měsíc 25. A ten právě ten jeden z prvních těch větších... Všechno nejlepší přejem. Jeden z těch prvních větších videoklipů to byl pro Izo, viď? Izo. Ten Vrány, jak se jmenuje? Vrána k Vráně, no. To byl vlastně jako první velký klip, který jsem dělal. A to ti bylo kolik? 17. Krása. Bylo kolik? 9. No, 9. Naučil jsem se mluvit a šel jsem rovnou točit. Věděli jsme kýbl a šli jsme točit. To zabil, no. Že mi prostě dal důvěru, dal mi takhle prachy a hele, pojďme udělat klip. Ty jsi začínal, měl jsi ten Most Wanted? Nebo to jsem udělal až asi v 19. To bylo, že mě vlastně začalo trochu srát, že nemám nic svýho. Mm-hmm.
Já jsem si udělal takhle vlastní projekt a myslel jsem, že to může být jako výdělečný biznis, ale tak samozřejmě jako klipy prostě financuješ, že jo, ty a neustále jako se snažíš jenom se na ty jména. A spíš to byl takový pokus jít do zahraničí skrz tenhle projekt. Měl jsem tam i nějaký zahraniční spolupráce, Německo, Anglii, Ameriku, vlastně jako různě pár men tam bylo. Ale to by se muselo fakt tlačit hrozně dlouho, jako třeba 10-20 let dalších, aby ta platforma se ustálila, nebo tam mít někoho fakt velkýho, kdo to jako odpráskne, že prostě tomu dá ten, že tam byl třeba Central C nebo Drake, nebo víš, něco takového. Drake, no, a to byl dobrý. Takže to jsem z toho vlastně ustoupil, ale ne z toho důvodu, že bych to jako nechtěl dlouhodobě dělat, ale spíš protože klipy prostě přestávají jako mít dosah a zájem těch lidí. Takže já spíš celkově teďka jsem to jako otočil a vlastně ty jako klipy se budou dělat furt, protože se ten interpret potřebuje ukázat a odprezentovat i to, jak vlastně jako cítí ten svůj art. Takže jako budou klipy, ale nebude se jich už dělat tolik a nebude se do nich podle mě tolik investovat jako u těch menších hráčů a přesně u toho bude investovat jenom třeba Rytmus nebo Ačkový interpreti, který chtějí na stole vždycky jako tohle jsem já prostě. Laťku přesně, mám na to, udělal jsem velký klip, ale pustí podle mě jeden klip za 3 měsíce třeba. Se to jako vlastně hodně zpomalí, si myslím. Protože tam na to nikdo nečeká už na tom YouTube. No teďko má ten klip jako životnost tak 14 dní, ne? Jako... No, to za prvý. A za druhý prostě na to ty lidi už jako... Ta nová generace se odnaučila hledat. Že vlastně my, když jsme byli, že jo, děcka, jsme prostě hledali na internetu všechno, YouTube, blbosti, vyhledávali jsme novou hudbu, nový klipy, něco. A teď vlastně máš jenom na TikToku a jenom čekáš, až ti to vyskočí. I hudbu, kterou vlastně poslouchají, tak jsou jenom trendy, že jo? Hudby jsem objevil, tak jako díky TikToku, jako. Tam právě no. Hodně takže... jako jsem našel nových interpretů, jako i ze zahraničí díky TikToku, že jo? No. Kde čerpáš inspiraci? Takhle na třeba na klipy. Na klipy? Nebo kde jsi čerpal? Máš nějakého oblíbeného svého, jako já mám třeba oblíbeného zápasníka, nevím, třeba Datla, víš co, tak jestli jsi někde tak čerpal inspiraci. To je nás všech asi. Hele, já jsem, jako nejvíc mě inspirovali asi Brother, to jsou takový jako duo, který dělají, je má jako reklamu, ale i klipy a dělají takový hodně crazy, že jako hodně založený na postprodukci a je to vlastně takový jako abstraktní, jenom věm, jako ten klip je celý takový jako ulítlej, tak to mě bavilo. A to mě vlastně jako nejvíc namotalo něco dělat v tom raném věku. A čím díl to dělám, tak tím míň se inspiruju vlastně někde jinde, že jako nekoukám na klipy, ani nesleduju nějakou novou tvorbu vlastně jako celý, co jsme vždycky dělali, tak bylo jenom tak, jak jsem to cítil z té hudby, která mi přišla. Vždycky jsem se psal prostě, jasně, když jsem začínal, tak jsem si bral víc inspirace, protože jsem nevěděl, jak to uchopit a musel jsem se naučit nějaké jako základní věci, ale fakt potom už po té jako 20, 21 už jsem jako jel non-stop jenom tady track, teď to vymyslím, takhle to uděláme a příprava, produkce, natáčení a hotovo. A postprodukce. Takže ty jsi to stříhal i sám? No docela dlouho. Docela dlouho asi no. Jako prvních 5 let určitě. Komplet. Já jsem to vlastně připravoval, že jsem dostal ten job. Domluvil jsem, kdy se to bude točit, kdy se to bude točit. Natočil jsem to, šel jsem do střižny ještě ten den. Sestříhal jsem to a druhý den měli třeba první verzi. Že to bylo jako takový, že to vlastně bylo na mě, pak jsem postupně, a to dělám jako dodnes, že vlastně, když mě něco přestává bavit, anebo zacítím, že hele, ale když budu dělat víc tohohle, můžu mít třeba víc peněz, tak postupně od toho přesně, co mě buď nejvíc štve, nebo nejmíň vlastně mi vydělává, že mi to nejvíc žere času, tak to radši předám někomu jinému, kdo to bude dělat jako rád, vlastně bude to bavit. Takže střižna, ta šla vlastně mimo můj dům úplně, to už jsem nechtěl dělat. Potom produkce vlastně, to jsem odevzdal taky jinam. Aby se o to postaral někdo jiný. A vlastně hrozně dlouho trvalo si najít ty dobrý lidi, víš co? Že jako mít někoho, komu 100% věříš, můžeš mu svěřit třeba to, že naplánuje i rozpočet, že vlastně jako ti sestaví, kolik to bude stát všechno a na konci ti neřekne, jo, přetáhli jsme to o 50 tisíc a pak to platíš jako ty, že jo, protože já jsem dostal tady budget a jestli to já přetáhnu, tak to je můj problém. Jestli ušetřím, tak je to v pohodě. Ale nikdo mi nedá ty peníze navíc, jako možná někdo, že se domluvíme. A musíš říct jako dopředu, musíš říct, hele kámo, ne to, nevejdem se, buď to někde osekáme, anebo řekneme, tady prostě přehodíš mi ještě pade navíc, nebo 20, nebo něco. A když řekneš, že ne, no tak se to musí upravit a změnit se třeba scénář trochu. To v klipech je to boj, no. V reklamě je to trošku lepší, že tam si člověk může jako fakt naplánovat reálný štáb, jako pořádně všechno. Zainvestovat si prostě do lokací a mít to podchycený a vlastně pro mě natáčení reklamy, jak jsem si prošel těma punkama,
tak pro mě natáční reklamy je jako vlastně úplně pohoda. Natáčíš jako reklamy, jo? Jo, jo, dost právě. Jako Škodovku? Možná i víc. Škodovku, teďka připravujeme třeba Fidorku, Big Shock. Já jsem právě viděl jako někdy dávno, no. Škodovku, já, Škodovku jsem si dělal. Jo, já už asi dva nebo tři spoty, no, jsme dělali. Fakt jo. No, já točím dost reklamy, už vlastně víc než klipy. Jdeš workaholic, viď? Jo, tak se nenudím, no. Nebo nerad se nudím, no. A odkud seš? Ty seš z Ústí, nebo? Z Ústí, no. Ústí nad Labem. Uh-huh. Ve 14 jsem šel na střední do Prahy. Na jakou? A už jsem tady zůstal. Na uměleckou, střední. Dodělal jsi? Yes. Dělal jsem si to jako... Já už jsem se tím vlastně 17 živil, takže jsem měl takový to přesně, že no, to už se nepotřebuješ, jdu pryč. Ale je to prostě... Já jsem to bral jako překážku a že vlastně překážka se musí prostě zvládnout a ne, že od toho uteču, takže jsem to dotáhnul a i kvůli mámě, že jo, tak jsem to prostě chtěl mít hotový. Tak to je dobrý. A ty jsi v Ústí dělal, jak se tam jmenujou ty? Pervitin? Dělal jsem, no. Tam začínal na to. Nevím, chtěl jsem říct vole, Robinzoot a tyhle ty ne. Mm-hmm. Tak pro ně si taky dělal klipy? Určitě, že jo? Raketu, no, klipů. Jo, ten Česká Florida, všechny dvě? Dvě jsem dělal vlastně. Jedničku točil někdo jiný a dvojku, trojku jsem točil já, no. Tak dvojka se mi hodně líbila, no. Dvojka byla super, to byla jako sranda. A vlastně to byl hrozně low cost klip, to si dostalo pár desítek tisíc. A jako muselo to vydělat... No, takže 10. No a jakože třeba 30, 40. A samozřejmě jsme sehnali spoustu věcí jako poznámek, že třeba ty skútry, co tam jsou, jak vlastně to bylo jako od kámoše. Víš, že to prostě jsme to tak jako složili. Že to vypadalo fakt jako Florida, no. No. Ústí si udělal Floridu. A ona tam je to jako fakt pěkný. U pleci z hovna bič. Tam je to fakt pěkný. Jakože to Ústí? Centrum je samozřejmě odpornost, že když nevíš kam jít, tak jako hnus, ale přesně pak vyjedeš pět jako minut za město a máš tam to, jo, no. přírodu, Český, kopce. Český, Švýcarsko, je to, ta, to je tam někde, to je kousíček, no, to ještě si pojedeš jako 20 minut, ale jo. Je to celá ta oblast, je vlastně takováhle. Když tam zrovna nehoří, no. Česká Florida 2, to je tak na tom mostě jsou s těma písmenama? To je trojka. To je trojka. Jo. Dvojka byly, to byly skútry na Labi. A byly to v tom rapu Izo v roušce, že jo. To bylo vlastně v období covidu, no. Chtěl mít, aby to mělo na památku, že to bylo to období. Že to zůstane takhle. Příjemný období. No, ty vole. A kdyby to bylo jako včera, už to je taky. 2 roky, že? To. To 2 roky, no. To je pravda. Vzpomínáme na to všichni. V nemoc dobrým. No to jo, no. Já to vzpomínám v dobrým, že jsme hráli Warzone. Jo, to je pravda. Byl čas na Warzone. Octagon Underground, já jsem furt trénoval stejně, mě to vlastně ani nějak neomezilo, ale tebe to asi mohlo trošku zasáhnout, ne? No na první měsíc se nám úplně se vlastně odsunuly ty reklamy a klipy, protože jsme se nemohli scházet, že jo. No a pak jsme samozřejmě jako někde v pár lidech natočili jako něco. Museli jsme něco dělat. Ale začal jsem hodně přemýšlet nad tím, jak to vlastně uchopit a změnit ten biznis, aby mohl fungovat, kdyby se to náhodou třeba nikdy nezměnilo, že bychom museli být tady tom, že jo, jako uzavřený někde prostě na deal. Takže jsem začal nějak jako měnit, no, i možná ten Most Wanted mi pomohlo, jsme udělali vlastně deskovou hru, kterou teďka děláme ještě jako druhý vydání, to bude vycházet nejspíš nějak před Vánocema. Tak jsme udělali jako deskovku o rapu, to jsem ti tuším dával, ne. Nebo ne, tak ti dám, až teď bude to nový vydání. Okay. A je to jako vědomostní, že tam máš otázky, víš co, ohledně raperů, alb a tak dále. Jo, super. A to bylo jako dobrý. Bylo dobrý. A jako českých, jo? No, československá scéna. Jo. Děláme jako 10 různých balíčků otázek, že to budeš mít i na tematicky, jako mladá škola, stará škola, Slovensko, Česko, holky v repu, kauzy třeba v repu, víš, jako no, že takový... No, tak kauzy to bude možná. Kauzu tu znám teď jenom jednu, vole, se Sergejem Barakudou, jinak. Jo, to je nějaký... nejřešenější věc. A ne? Tak to tam dáš, ne, do té dvojky. To dáš do toho remasteru. Dostalo se to kdo ještě jako... Kuběnku. Profláklo se to ještě později, než jsme ty otázky uzavřeli, ale tak... Možná dá se to doeditovat, do kauzu by to muselo být, no. To je, no tak to je 100%, to je, že by se muselo... Tam musí být no. Speciální karta. To by byl dobrý žolík, no. Ale myslím, že to by asi věděl každej tohleto. No, no. Jako každý den se mě na to někdo zeptá. A co ten Sergej? To je jasný. Každý den. Jeden nebo dva, tři lidi prostě. Furt. Že to už mě to otravuje možná stejně jak jeho, tyhle. Ale hold, jako kauzička, no. Ty jsi pro něj taky natáčel, že asi klip nějaký. Hodně, no. Právě jako jakej třeba? 5 klipů možná. Budem se mít fajn. Jo. Třeba, potom to je Rozený vrah. S rytmusem? Ne, to jsem nedělal s rytmusem. Tam byl vlastně solo vždycky. A kouř s Hektorem. Jo. Tak to jsem dělal taky.
Projektora si taky dělal klipy. Asi 4 nebo 5 klipů nějak jsem udělal. Hranice to mohla být. Hranice, ne? to byl první klip náš společný. Ten byl jako i přelomový, si myslím, jako na obou stranách vlastně, že i aktorovi to docela jako změnilo vnímání ze strany jeho posluchačů. Protože on vlastně po 2 letech něco vydal, tuším, nebo po roce. Tak on tak vlastně dělá, no, že má vždycky pauzu a potom to odpálí bombou. Takže to byla Hranice, pak to byly... Poslední byly Emoce na emoce, to byl poslední klip. Pak tam bylo Teď tady, to bylo s tím Ferrari, tuším. A ještě nějaký klip. Teď jo, tady, do pěti. Počítám jenom do 5. Tak ten... Ta Hranice, to si vymyslel sám, nebo to byl tvůj nápad? To byl jeho nápad. Jo. On za mnou přišel, že má tenhle ten track, který vlastně i v tom tracku máš referenci na Scarface, a že chce jako zreplikovat tu scénu co nejvíc. Udělat prostě jako... To myslím vycházelo nějak v koroně. To, no. Přemýšlím jako možná... A Emoce na emoce, ne? To bylo po... To bylo během to bylo dokonce. Po... Jsme točili v bytě a byli jsme jako posraný, jestli vůbec tam můžeme být v tolika lidech. Ale Hranice podle mě byla před covidem. Lehce. A nebo v moment, kdy se to začalo dít. Že vlastně... Kde se to natáčelo vůbec, ta Hranice? Kde se to natáčelo? To byla Aureole. Podle mě. To je restaurace na Pankráci. Nahoře. Střešní, no. Tak tam. Což samozřejmě celá prosklená, to je super. Když svítíš takhle, tak máš všude odrazy, že jo? Takže teď vlastně řešíš, tyhle, já vidím kameru tamhle v okně, tamhle vidím světlo. Takže zatáhnout nějak asi, ne? No ne, museli jsme, ty světla byly nalepený úplně ke stropu a tak jako různě poschovávaný a zatemněný, aby prostě to někde nevykouklo, no. A teď ten klip, že jo, je začený vlastně takhle, že jako jsme jezdili kolem toho stolu ze všech stran. To bylo hrozný. Tak to bych mu řekl, že si vymyslel dobrou to a ať si vybere něco jiného. My jsme chtěli jako vlastně starší restaurace, my jsme chtěli to, co je, že jo, v tom filmu. Což teoreticky by mohla být třeba Louvre, že jo, kavárna, restaurace na Národce. Imperial jsme zvažovali, ale ten byl tuším, že malej, nebo něco takového. Že jsme potřebovali, aby to bylo i... Že vlastně ta herečka jako odchází od něj, že jo, zadem a on taky odchází nějakým směrem. My jsme hledali jako architektonicky podobnou věc, že vlastně jsme nechtěli mít východ tady, aby ona odešla tudy. Jsme potřebovali, aby ona prošla za ním a on odhodil ten kapesník, že on tam udělal prostě úplně stejnou hereckou akci jako Tony Montana. To je šílený. Jaký klip byl třeba pro tebe jako nejnáročnější, který jako si pamatuje, že na něm byl nejvíc třeba práce? A... Ten se mnou, ne? Jako ten byl docela náročný, protože to bylo v zimě, posunul. Že jo, a bylo to prostě, bylo tam zima, měl jsem toho robota, pamatuju. Jsem měl rameno. A takže tam vlastně musíš naprogramovat každý krok toho, vlastně to jsou jako souřadnice, ty tomu obrovskému ramenu dáš souřadnice, kam má, kudy má jezdit, teď ještě jak ta cesta má dlouho trvat z bodu A do bodu B, takže to byla fakt motanice. Ale nejhorší nebo nejnáročnější teda bylo Cheers, to byl vlastně Rytmus a to je ten nejdražší klip. Jo. Jako co jsem dělal s Rytmusem a se Šínem, no. Tak tam vlastně jsem měl taky toho robota, takže taky programování, pak jsem lítal s dronem nad Prahou, že, takže taky motanice. To je ten jako bez katu, že jo? Jako, že on jede jenom a je tam střih, nebo není? Je tam střih. Jo? Jo. To já nevím, protože jsem si myslel, že tam není střih. Na ten Most Wanted, na Most Wanted byly bez střihu, no. Jo, takhle. To bylo, to jsme dělali spolu, tak to bylo jakože bez střihu, že tam bylo jenom pár scén spojených do sebe. Ale tady to bylo má stříhaný, To byla další nápověda. Jaj, to no, nevadí, to je dobře. To bylo mít easy. To je dobře, jenať, vole, to, aspoň kdo se sem dokoukal sem, nemusí to vědět, nemusí to hledat, že jo. Takže, no, takže to je dobře. Takže to bylo, no. Cheers. To jsem nevěděl. Jsme točili 2 dny a v podstatě každý den jsme točili asi 20 hodin, jako. Že jsme spali mezi tím prostě pár hodin a šli jsme točit znova. To bylo fakt heavy, no. No třeba interpreti ne, protože ty, že jo, přijeli, když to bylo hotový, odjeli, když to už měli dotočeno, ale my, co jsme tam jako skládali techniku a řešili vlastně převozy a tak, no pamatuju, že jsme točili ten poslední den, no. Nebo to možná nebyl poslední den, to byl možná ten první dokonce teprve, a točili jsme v Kutný hoře před chrámem svatý Barbory. A tam byla taková scéna s tím Rolls Roycem, jak prostě vystupuje. Já jsem to neviděl. Ty jsi to neviděl? Neviděl. Teda. Takový pěkný klip. No. Tak sorry. Jsi to vzdělej, dozdělej se. Takový práce na to měl. Přesně, tam 2 dny nespíme. No právě, teď to slyším, tak jsem chtěl říct, jo, ten jsem viděl, no jasný. Tak jo. No, jedu z té Kutné hory, opět jsem stál mikrospánky, fakt to bylo crazy, no. Vyčerpávající.
Velmi. Ty vole, to jo, no. Sleduješ bojový sporty asi, viď, předpokládám. Jo. Sleduju. UFC, no, tak samozřejmě. UFCčko moc ne, to spíš jako lokální mě baví. Octagon, když ty máš zápas, tak sleduju. To je taky Clash, lokální taky Polsko. Sleduju. To je lokální je taky relativně guilty. Polsko, takže dá se to za to považovat. Takže lokální zápasníky, když Procházka má fight v UFCčku, jak se podívám taky samozřejmě. Kdo tě z Čechů baví? No to je s Procházkou. Kromě mě a Procházky. Ty dva nejvíc. A Datla. A Datla. No tak možná Frýsku. Přemýšlím. Carlos? Asi, ne, Carlos mě nebaví jako stylem vlastně fightu. Mikulášek? Ale... Ne. Ani osobností tě nebaví Carlos? Ne, tak to si chápu, jako, že ten přístup a proč to tak vlastně jako má hozený, ale... Není to úplně můj šálek kávy, no, nebojí mě se na to ani koukat. Já bych chtěl, aby si ho vzal do klipu, ale možná by to nebylo špatný. Já už klipy netočím, ty vole, takže... Ale jako, takhle, až pozdě, by to... A to muset jiný strach za pár zase. Jak až na to, že tě vlastně koupě do Megu takhle jako napadla, nebo takhle, že jste to odsouhlasili, tak byl tam nějaký ten klíčový bod, jako proč jsi řekl, že by to třeba mohlo být výdělečný, nebo že v tom vidíš tu budoucnost? No ono to bylo průserový, no. Když jsme to kupovali, tak vlastně to jako bylo v červených číslech, tuším dokonce, že to furt bylo jako dotovaný vlastně majitelema. Takže pro nás to bylo risk, ale dopadlo to dobře. Kolik tam je jako lidí takhle, co tam v tom makají? Jako nízký počet, třeba kolem 10 lidí, 12 lidí. Fakt jo. Něco takového. To není jako velká redakce, tam prostě se vystačí si s málem. Ale jako s kvalitníma lidma, no. Lidi, co prostě makají a nemusíš... Takhle, není to tak, že makají od 9 do 5, makají prostě non-stop. A ne jako v kuse, ale prostě, že něco potřeba udělat, tak to udělej. A on se to hodně jako prolnulo i s tou mojí produkcí, co mám, produkce Beze strachu, tak ta vlastně je tam nápomocná i Megu, když je potřeba nějaký event třeba udělat. Teďka v pátek budeme mít jako kolaboraci jako vlastně Asus a Babe a budeme mít 1.9. V Monkey Baru vlastně jako událost, tak tam to třeba zařizuje moje produkční z produkce, že se to jako různě prolíná, no, ty projekty. To se mi líbí, jak jste to, budete mít čas. Jak jste to zvedli teďkon, ten domek, tak fakt je to jako znát. Děkujeme. Fakt to vypadá, jako, se, no. Jsou tam dobrý projekty, líbí se mi to, jak teďkon to vypadá. Přitím jako poprvé, jako znal jsem domek, ale nějak jsem to nesledoval. Ale teď tam vymýšlíte jako furt něco novýho. Snažíme se, teďka Detektor, druhá série, kdy byl Leo, že jo? Jo, koukal jsem, no. Bylo dobrý, no. Dneska vychází Aládže a vlastně jo, dneska, kolik to je? 27, no. Mikýř, ten byl minule. Tak pozvěte Sergeje. To no. Myslím, že by do toho nešel, teď. Ku podivu. Myslím se, že by tam nedal, ale... Teď tam vlastně bude Aládže a pak bude Ben Kristoval a potom bude Angel a poslední bude Kerry, což je Nikosova ex. A baví vyspovídat Nikos? No a pak se switchnou. Kdy ona prostě najednou vytáhla otázka a řekla, hele, pojď si to prohodit prostě. A my jsme to nevěděli, že to udělá. Tak to nevěděli, ne. Takže to bylo fakt jako ne. My jsme dokonce náhodně. Se bavili, že hele, to bychom mohli udělat, že je pak prohodíme a že třeba na Nikose bude mít každý 10 otázek, jako všichni hosti, že bychom mohli říct i ty a tak, že jo. Říkáme, to by bylo cool a ona najednou prostě přišla, že hele, tak se pojď otočit. Top. Tak na to se a těším. A jak se tam jako rozebírali prostě vzájemně, bylo to vtipný, no. Tak to doufám, bomba, jako. Nějak házeli tam aspoň na sebe nějaký špíny? Trošku. Super. Něco tam padlo, no, jako po rozchodu, co bylo, teď kolik bylo a tak, takže docela to na sebe vytahovali. Aj. Jako docela to dobrý, super. No. To mě bavilo asi nejvíc těch jako pěti rozhovorů detektorových, tak tady ten pátý díl bude bomba. Tak to bych, já bych se to třeba, já bych řekl, ale jako, co si tady budeš měnit, já jsem tady ten, kdo klade otázky, seď. Tak on jako vlastně moc se do toho neměl, a my jsme ho trošku jako hecli, no, říkal, jaj, bude bomba. Tak nevím, jestli to byla bomba, no. Jo, tak to bude mít dobrý čísla, tohle. No, tak teď si vem, že kdyby si byl se svojí ex prostě na Detektoru lži, že jo, jako to je strašný vlastně. Nikos je hrdina, Nikos je frajer. Jo, ale víš co, tak aspoň jako z ex, kdyby to byla tvoje jako holka, s kterou chodíš teď, to by možná bylo horší, to bych jako nechtěl spíš jako vědět. Teďko, no, kámo, no. Kdyby jsi šel fakt ze svojí současného přítelky. Se svojí současnou? Jo, to byste mohli, další koncept, příště berte páry a...
No, jako to jsme měli, no, že uděláme párovou edici. Ty krásně. Párovou edici udělat, to by nebylo, a každý by měl stejný, ale otázky, jakože, ale to by pak, protože oni by věděli, na co by mohli být připravený. To nejde, každý no. by si připravil sadu, no, jak jsi říkal, třeba 5, 10. Hmm. Ne, to si musí hlavně, to si musí vymyslet dopředu a no. dát to vlastně tomu Vladimírovi, který tam má ten svůj poligraf. Hmm. A on si to musí připravit a on to vlastně ještě prokládá. Dobrý kluk. On to prokládá různýma ještě jako úplně random. Si pamatuje, že se tě na něj zeptá, je dneska úterý? Jo. A to v tom není. To my to vystřiháváme, tady ten jako odpad tady těch otázek, takže v tom finálním je prostě, jsou jenom ostrý otázky, no, nebo jako ty, který nás zajímají. A bylo tam něco, co jakoby, že tomu hostovi byla nepříjemná ta otázka ještě, abyste to vystřihli? To asi... Mně jedna, to je jako, ale to bylo prostě jako píčovina, tak to jsem chtěl, aby se vystřihlo. Fakt? Jo. To už se nepamatuju, já právě myslím, že jsme nic nevystříhávali. Off-screen to pak řeknu, ale okay. To prostě, bylo to rok zpátky, teď už se na to dívám jako možná trošku jinak, ale prostě spíš, mě by to neublížilo. Jo, já už jako, možná asi vím. Mě by to neublížilo, ale víš, musíš uznat, že ta otázka už prostě jako, mě by to bylo jedno, abych na to odpověděl, ale zase kdyby to viděl, že ho někdo jiný, tak by to bylo, spíš jako trošku, jak to říct, no, podělky. No, jasně. Od krylovina. Krylovina trošku. No, vlastně sedí, ne, pořád. Kryl. Bohužel. Co? Free kryl. No, free kryl. Ale pro Beránka bys mohl udělat nějaký, byste mohli natočit Maria, nějaký klip. Já jsem mu natočil klip. Cože? Jsem mu natočil klip. Ty jsi mu natočil klip? Bounce to nebylo. Jo, ne, to točil Pedro od nás. Kamaráde. To je na tom baráku. Tam jsme začali. To si děláš kozy, ale tak počkej, to ti bylo tak 9. Protože když to vyšlo... To mi bylo těch 14. Co? To mi bylo těch 14. A my jsme se objevili prostě jako v podzemních garážích s Beránkem a s jeho lidma, Ferrari, že? Který prostě byli Lambo. Crazy úplně, tam jako to byla... Tam byli úplně na stračku. Úplně a Fred ve 14. tam s kamerou. No jasně, já tam úplně takhle... Já vás natočil, kluci. Jo, no. S foťáčkem a to právě točil Pedro a on mě vzal sebou na první job, jako na druhou kameru, takže já jsem mu tam jako předsmrt dával a nosil jsem mu tašky, no. Tak to jsi ještě větší legenda, než jsme mysleli. Jo, jako to bylo... To kdyby si řekl na začátku, dělali jsme to by přistupuje úplně jinak. Bo já teda Pedro jich dělal víc. Bychom se uklonili. No, jako to, bylo... to bych ti vyleštil ještě boty, ale... Tak zákulisní informace, jak to tam probíhalo, kromě toho, že všichni byli na sračku, to si to bylo to šílený, no. Jako vlastně to byly podzemní garáže, tuším někde pod Vyšehradem. Mm-hmm. A udělala se tam prostě kalba. Se tam jako vytáhli stoly, hodil se tam prostě flašky. Týpek tam jezdil na kolečkových bruslích úplně namrdaný kolem Bentley, tak to tam bylo jako to. No bylo to jako výjev takový vlastně. Hodil se gauč, do toho se hodila, tuším, klec, ve který byl frajer. S velkým plišákem Santy, nebo něco. Já jsem myslel, jako že úplný... místo plišáka řekneš něco jiného. No a holky tam taky nějaký... Frajer s velkým. Tyjo, teď jsem potkal holku, která v tom klipu hrála. Takže 10 let zpátky, teď jsem jí potkal, říkám, tyjo, neznáme se od někoho. Říkám, nehrála jsem v klipu prostě Leo Beránka. Ona úplně, jo, a mě nepoznala, že já jsem se podcastu. Jako od té doby hodně změnil. Miluji. Tak jí dohodím. Jo. A prežijí to má jako zničilo prostě život na první třeba 2 roky. Zničilo? No, že jí prostě šikanovalo lidi jako s různýma věcma, no. Že jí tam jako, oni tam stáhli kalhoty v tom. Mm-hmm. A, takže byla dělat, že ho prdel, prostě tam byla vyšpulená a takový to jako strhli. No a prý to hrozně, protože byla na střední, že jí bylo třeba 17. No a co? 18. Podsta. To tak jako... v tomhle věku asi moc ne, teď to možná bude už jinak, jako prdel, ale prostě... Nevím, byla to divočina, bylo to asi nejdivočnější natáčení, co jsem zažil, no. Takové jako... Jo, no, když tam crazy. Byl chlap s velkým plišákem. To fakt to bylo crazy. Jaký jsi pro Beránka dělal ten klip, teda? Já nevím, jak se jmenuje. Já jsem v motu. Po těch 10 letech už nevím, tak ale... Tak to zarepuj. A on byl jako, on byl dobrý vlastně. On je dobrý. Jsem to byla prdel, jako. Jako nějaký, super. My ty tracky nějaký show, ty starý posloucháme vlastně. Jako... No. Hele. Jako. Story to je za mě, znáš, ne? Kámo, story, musíš uznat, že ten tam frajer... Tam je Danny Kane, ne, ještě s ním. No jasný. Yes. To musíme taky dělat nějaký klip. Kámo, my máme dobrý, tady to repový podsvětí prostě pokrytý. Jdu mu leštit ty boty. Nějakou slávy, ty man. No ale já to... Kámo, musíš uznat, že Leo Beránek, když dal story, tak to bylo nadčasový. Hmm? Nejenom co se týče bars. Co se týče klipu, co se týče úplně všeho, znám tolik, no, kámo. Ne, to byla bomba. Abych musel.
To je skvělý, já ho miluju. Naposled bohužel jsem vystoupil na, ještě, než ta kráva vzlítla a tak dále a tak dále. Vem, já už... Kde ho mají pustit vlastně, nevíte náhodou? No teď mu to tak prodloužili dva, o rok. Fakt, roky. O to říkal, že mu teď prodloužili. Za ten track, co vypustil. Já. Teď už měl by někdy jít ven na to. Takže rok, no. Rok něco možná. Teď máme pro ně připravenou židli. Rok a nějaký drobný, já pro ně mám připravený úplně všechno. Hned pro ně jedu a rovnou se musím přitáhnout a to bude 12-hodinový speciál. No, ale... To je taková naše modla. Pozdravujte pak, no. Já jsem chtěl říct, že vem si, že ten Leo Beránek, ty bars, co tam skládal. Jako, vem si, že jako fakt, sice občas to nedávalo trošku smysl, ale tam, když se podívám třeba na novo, já mu nechci zase foukat teď cukr do prdele, ale když se na to podívám, že dneska interpreti jako předtím, třeba Leo Beránek, oni ho mají za úplnýho všichni idiota, ale vem si, že dneska prostě tady každý opakuje, jo, drogy, fet, jo, jsem frajer, strachy. Protože fetuju, vydělávám miliony, zhulil jsem si držku, naboural jsem auto. Kámo, tak tenhle freestyle, no to je jedno, to nebudu teď řešit, ale takhle to dneska pomalu vypadá, že takhle to skládaj, jo, a vem si, že ten Leo Beránek, že třeba to story a tak, nebo tak to mělo hlavu a patu, fakt normálně popsal tam skoro to, ten jeho příběh a mělo to ten, ty lyrics, prostě ty bars. Ale taky jako průkopnický, no, prostě jako začal tady jakou éru a vlastně odpál, on si vyžral ten diss za to, a proto mohli začít dělat další, no. Že už vlastně byli jako zvyklí, že jo. Protože byli zvyklí. A proto mu nikdo nedává kredit. A to mě štve, takže my mu tady kredit dáváme. A tak jeho poslouchala hlavně víc. Praha, že jo. Pro vlastně mimo pražský to bylo úplně jako... Že se dělá prdel, se všichni myslel. Jakože to nemůže být pravda. Jakože. Podle mě si mimo pražský myslel, že si takhle tady fakt žije. Jo, to určitě. Tak on byl jako, on byl to velká potvrzu, hvězda, jako, jako v té době. On říkal, tyhle Praha, tak šílený. Jo, no. Jsem chci. To potřebuji fetovat. V té době byl jako, on tady hvězda, jako, že jo. On byl v tom Hotel Paradise, Nelu Slováčkovou seknul, seš král, brácho. Slováková, ne? Slováková? Nelu Slováková. Jo. Hmm. Dělala ty roušky. Yes. S aktivním stříbrem. Jo, s aktivním stříbrem. Sám jsem měl doma. Tři. Víc. To už má hodnotu v dnešní době. To jo, no. Máš ještě? Neuschoval jsi se? Asi to někde bude, no, ale musel bych trošku zapátrat v paměti. Mohl zhodnotit. Ještě jí podpis sehnat? Myslím, že to by se vyplatilo. A kromě Drakea, Dream Collabo. To teď nemám asi, jak už natočím klip, jak vlastně už jsem z toho jako vypadl a teď prostě jedu jako projekty, no. Mě baví budovat věci, takže to DRC, demoliční derby, budování, domek, budování. Jo, že vlastně jako mám detektor. Produkci. Detektor, tak to je domek vlastně, že jo, tím se jako buduje magazín. A jako agenturu teďka zakládáme novou, takže vlastně jako mě baví mít toho víc a vlastně to tak jako budovat, no. Takže ani Leo Beránek není vysněný. Už asi je na čase jako přidat žezlo dál, no. Blbost. Blbost, neříkej, že by tady šel hned, vytahuješ kameru a... Jo, no. Leo Beránka nikdo neodmítne. To by mě to bych se neudržel možná. Teď ještě má novou, teď má ještě novou vizáž. Jakou má vizáž? No, jak má pokerovaný ksicht. Takže trošku Ameriky by tam bylo. To by nebyla Florida, já bych chtěl LA. To jo, no, to už je LA. No. Aby udělal dis na tu, jak se jmenovala ta jeho? Kony. Jo. Dis na Kony. Dis na Kony by nebyl špatný, no. To by bylo hodně dobrý, ty vole. To je. My jako obdivujeme jeho tátu hodně, on je vždycky to je na náplavce, v kloboučku, mokasínky, rozumíš, aperol a... To je řízek, no. Se svojí slečnou tam je, v Lambu přijede vždycky, třeba to je. Legendární rozhovor v tom kině, nebo kde to byl. Legendární rozhovor v tom kině, jak tam vlastně představoval. Jo, jak byli na svatbě v Las Vegas. Jo, ty kráv. To je řízek, ty jo. Prostě nedoceněnej, no. A ne, Leo, prostě nepochopený něco jako Tyler. Nedoceněná rodina, nepochopená rodina. No Tylera jste nechtěli vzít do podcastu? Tyjo, bychom to nevím, tady museli pak, víš co, bychom museli vzít ozon a potom to tady nějak vyčistit no, asi. Já naposled, co jsem ho viděl, tak jsem mu dal trošku bahna, jako kratomu jsem mu dal trošku. U Paládie ho potkávám, no, často. Já v pařížský. Jo? Když tam jako zkusku no, třeba jako pastrkafe a podobně, tak, to je tak jeho tam on tam chodí, a teď jsem měl fakt výjev. A to,
bylo, že procházel kolem Versace, že koukal do výlohy Versace. A on, že Versace hrozně hypoval nějakým rozhovoru. Všichni měli přezdívku, ne? Versace nebo něco. Já nevím vůbec. Já zase tak ho jako nemám tu znalost kolem něj. To je chyba, doplnit znalosti, no. A viděl se u Versace a on se tam jako kochal nebo no, koukal se ty věci a pak šel jenom řekl. A šel dál, no. Proč ho nepustili dovnitř do prdele? On nechtěl dovnitř. On se tak jenom podíval a ocenil a šel dál. Tak by šel. Kdyby chtěl, tak by to tam koupil všechno. Koupil celý krám, ale on je to i prorok, on toho, že jo. Kasanovu Bulhara, no, Bulhara předpověděl. Jo. Jo, jo. Když ještě fakt byl, jako měl tak 5000 na klipu okay. Bulhar, tak tam říkal, že bude velký. Už je po dvojí letr boys prostě. Ale on říkal, že on je jediný, kdo dokáže postavit Izomandiase a Kasanovu Bulhara vedle sebe. A Kasanova Bulhara byl SoundCloud trapper. Jo. Dá se říct, že jo, no, takže. Fakt jako to bylo, to je hodně dávno zpátky, to bylo předtím rozhovor na domech, že jo. To bylo s Gnosisem, podle mě. No, no, no. A to bylo, na Megu. A na Megu se to potom vydalo, ještě jako zpětně tuším. Ale jinak to vycházelo na G-Talku. To bylo vlastně Gnosisův, jako jo. Jako... Komouši jsou košťata. Jo, no. Komouši, že? Tam říkal, komouši jsou košťata. Jo, no jasně, tam bylo tolik hlášek. Lamborghini. Někdo vyklipoval všechny ty hlášky. Já mám aplikaci. A udělal aplikaci, zajímá. Přesně. Yes. Já jsem měl chvilku taky, no. To je skvělá. Budu zvědavit, co tam bude. Hele, všechny. Podle mě hodně těch jako goldů tam chybí, ale pořád je to dobrý. Pořád. Aspoň, že někdo něco takového udělal pro dnešní dobu, pro jo? dnešní lidstvo. Takže... Aby mladí jaky věděli, kdo je taková ta legenda. Hmm. Já souhlasím, no. A v učebnicích bude. On teďko něco vydával, ne? Nebo nějaký no, koncerty? No, on dělá tape celý, ne? Myslím. Tape? No někdo se ho vzal jako pod sebe a dělá s ním, no. Jestli pomáhám, to nebyl Izo. Nebo Kasanova si. Bulhar tak neceníme, protože Kasanovu vole před to, že jo, předpověděl, takže myslím, že on by mohl být součástí nějakého takového labelu. Ale třeba ten... To nevím, jestli to chceš kontrolovat, víš, jakože... Nemyslím si, že to bude úplně easy kolabo, že už taky musí být z té ulice prostě je jako jiný člověk, víš, že to ne, už se asi nezačlení jako zpátky. Má myslím. Úplně jiný ale myšlení, vidí snad jako... Snad jo, třeba, víš co, jako přejmu to. Jinak, do budoucnosti vidí. Nevím, možná už se mu ale tato ta schopnost vytratila. Musí doplnit a on se to vrátí. No ale jako bez prdele, jako třeba ten freestyle, co jsme našli na YouTube, víš, v tu noc nějak v Praze, jak ho tam někdo točil, tak to bylo jako takhle, takovýhle freestyle by nezandalo podle mě 80% rapperů tady. Frér tam jel jako dobře přece. No jo, jel dobře, ale byl posilněný taky jako spoustu nesmyslů. Tak to je prostě poušel dál nějaký. To je daň. To je daň za to být takovýhle umělec, kámo. No. Prostě musíš. To jo, nemusíte. V pohodě. Musíte. Jestli jste tady dobrý. Nic, já jsem teď z toho, trošku jsem se toho zapotil, tady z toho zapotil, jak jsme se začali bavit o Tylerovi Darnovi. Ale hodně jsem se zapotil, mám spocený záda, no šílený. Ty jsi ale říkal, že nejseš úplně petrolhead, ale každopádně vidím, že na auta super, vždycky všechno lajkuješ, ty hezký auta. Je to co máš ne? za auto, pochlup se trošku. Mám jo, Kaimana. Mám Kaimana. Žlutej, ne? Ale jezdím na Vespě. Protože prostě v Praze nemůžeš jezdit na ničem jiném, jako. No, to jako nemůžeš, no. Když chceš stíhat, jako když máš pohodu, tak pohoda, víš co, projedeš se, ale když chceš jako stíhat 7-8 schůzek denně, no tak musíš mezi nima mít přejezdy 5-10 minut, jako, což autem nemá šanci. Co v Praze stop. A potom, co se mi stalo, že jsem na schůzku přijel o půl hodiny pozdě, protože jsem nemohl zaparkovat nikde, tak jsem řekl, dost, končím, jdu si pro Vespu. A od té doby všude jenom zvučím. A když se o tom říká? Že to je, no, že to je pro buzeranty, no. Ne, to se neříká. Je sranda dokud. Jezdit na skútru je sranda, dokud tě u toho nevidějí kámoši. Protože je to jako píchat s tou holkou. No. Jo. Ale o Vespě se to neříká, je to Vespa je skútr. Vespa je super. Vespa je skútr, nebo není to skútr, to je nějaký takový samosobě. Je to skútr, je to 125 prostě, no. To ale má takový to... Je to prostě italský... To, no, italský design, no. Jakoby, no, že to braný jako prémiový. No. Vespa? Že to je jo, jaká, Vespa. Taková ta business jako... Víš, business skútr, no. Prostě. Já nevím proč, já mám k Vespě jeden takový blok. Jo. Jakou barvu máš? Bílou s hnědou sračkou. Já vím, že takhle vypadá. Abych chladil, víš co. Tyhle to, že Itálie je takhle čistá. No jasně. Hele, já to, já mám jezdím totiž... jako nadávám na všechny. Ale já mám k Vespě blok, totiž, protože já když jsem byl v Tajsku, tak prostě, jak to říct, no, tyjo, tam na tom jezdili Lady Bojové, no.
tak co proti tomu máš? Ne? Já proti tomu samozřejmě nic nemám. Podporuje. Já to samozřejmě, tak počkej, tak já si jdu pro Vespu. Já jsem sám uživatel. Ale a hlavně jako Vespa není tak pohodlná jako jiný skútry. Já jsem měl třeba půjčený nějaký a když máš prostě větší kola, víc odpružinek, je to mnohem lepší. Hlavně v Praze, jako na kostkách, jezdit na Vespě je za trest. To jako s tou celý vole lítá, je to tvrdý prostě. Není to pohodlný, je to jenom prostě stylovka, no. Jaký skútr bys doporučil? Já zase takový přehled nemám, ale když jsem byl třeba jako přesně v Asii, někde v Tajsku, tak jakýkoliv skútr byl lepší než ta Vespa, jako co se pohodlnosti týče. Ale vypadáš na tom, jak debil. Na Vespě nevypadáš, jak debil. No, dobře. Pokud nejsi šla obrychta samozřejmě, jinak vypadáš, jak debil. Já jako víš, že prostě... Mě ty skútry prostě přijde antisexy úplně, jako všechny. To ano. Že to máš vlastně takový... A ještě když mají třeba to sklo vepředu, tak to je konečná úplně. Ty vole. To je úplně konečná. Ale zase, když do tebe tak nalítne moucha nebo něco, to bolí to nebo ne, ale ono to asi nejde tak rychle, ne? Ne, tak to vytáhneš na kilo maximálně, když jedeš jako po rychlostce, ale jinak já s tím jezdím jako Páďo, no. 60, 70, tak jde. Tak ono stačí většinou asi, stačí, že jo? Stačí, ty nabereš ten čas tím, že kličkoš mezi automa, ne tím, že jedeš jako magor. To je hlavní parkováním. A parkováním přesně, přijedeš na schůzku rovnou před ten vchod. Klíčový, to je klíčový element v dnešní to je době. Dobrý, no. A jako čím víc lidí bude jezdit podle mě jako na motorkách, tak tím lepší to tady bude v té Praze. Jako, chápeš, že já tady vlastně 30. Já zkracuju. Ty vole, tady to je téma. 120. Jako on šel ten pochod s nima. Nice. Za třicítku. Já jsem si dokonce i zabetonoval tam ty nohy. Ruce vole s nohama. Takže... Takže tak, a jaký je tvoj oblíbený auto, kromě Porsche asi? Ale fakt jsem přidost tomu Porsche, no. Teďka ještě řešíme dokonce nějakou jako užší spolupráci, možná přímo jako s brandem, takže to by jako mohlo být fakt dobrý, no. Ty krávo. Nechci předbíhat, nechci jako říkat, co to bude, ale meetingujeme a něco řešíme, takže to by jako mohlo být dobrý, no. A jinak jsem jako historicky jsem vlastně vyzkoušel víc značek, a vždycky německý. Mercedes. Jenom, no. Já jsem Mercedes, předtím jsem měl Bavoráka, dva vlastně Bavoráky. No, vždycky Německo, no. Tak nejsiš petrolhead a už si vystřídal do 24 asi ty, takhle čtyři docela dobrý káry. Měl tolik káry, kolik já holek. Ty vole, u mě o dost víc, ale to nebude... U mě o dost víc. O asi čtyři. O čtyři. O tu jednu, za kterou se styděl tam, jak jsi to říkal v tom detektoru. Tak to jsem jenom řekl, abych... Byl za frajera, víš. Pak jí napsal, miluju tě pořád. Jo, pořád, poslal jsem jí to a napsal jsem jí, že jí pořád miluju, ale nemyslel si to nic neměl. Ne, jako já jsem z Medicine Beer jsem nic neměl. Ne. Tak sorry, kecal jsem. No neměl, bohužel. Teď jsem to tady propálil. Já jsem v tom žil. Můžeš jít domů. Proto se s tebou ukámoším. Já vím, že jo, ale tak co? Poslední díl podcastu, co to rozpadne. Jo, no, tak co se dá dělat, no, to je blbý, no. Děkujem kartelu, mějte se. Jo, i když příště nás čeká to, víš, že nás čeká příště? Silver Delay. Jo. Jsi nic taky točil? Mm-mm. Divný. A já jsem viděl pár dobrých editů, ale já jsem viděl pár dobrých editů. Některý videa vypadaly jako, že jsi to dělal ty. Byly tam odporný, dobrý záběry. Ne, právě že bez střihu. Právě že, no, jako, že to vypadalo Most Wanted, vole, že tam s robotem, že tam ne, vole, ne, i byl robot. Nová generace. Nová že tam generace. Byl i dokonce robot místo nějakého. Ty vole! Jo, nová generace. U toho jednoho videa jsem si říkal, že to musí být robot, že to není možné. Že to není možné, aby ten šroub byl, vole, takovej. Tak si to rameno celý. Jo, no. Tak ty no, krávo. Dobrý, tak víme, kam jít dalším směrem. Tak prostě nová generace porna. Takže to tě nelámal, nelákalo odkoupit na Pornhubu, vole, nějakou tam produkci. Most Wanted tam udělat. Yes. Nebo udělat tam Most Wanted bez střihu. Ramena, vole. Tak vybavení na to máš? Nemám, no, nemám nic. Už to prodal? My to rentujeme celou dobu, já jsem jediný jsem měl. Máme v Megu jako nějaký základní objem, ale... Zbytečný, to zastarává. A když stejně by stačil dneska na 14, ne, to točit. No jasně. Tak já jsem většinou točil na mobil. To je něco jako ten, jak se jmenuje ten film. Jo, vím, Banger. Jo. No. Vidíš Banger taky. No, ale jako nevypadá to moc dobře, že? Ne, nelíbí se ti Banger?
No, vizuálně moc ne, no. Já nevím, abych tomu vizuálně dal 7 z 10, ale tak já se v tom hovno vyznám. A Cool Girl? A jak je to prostě já mobil, no. Cool Girl je průser strašný. A byli jsme na tom, byli jsme se podívat na premiéře. V tom sále byli tak 3 lidi, no. To fungovalo na těch premiérách, potom to vlastně jako nikoho nezajímalo, že? Teď na Netflixu to pojede podle mě, protože ale víš, proč se na to už nemusí kouke? Platit. Z trolu. No jasně, v tom kině se tomu jako reálně všichni smáli, no. Ale tak prostě to se dalo čekat a jako... Bylo to pro jinou cílovku, samozřejmě to jo, nebylo to jako prostě pro mě, holčičky, že? Bylo to pro malé holčičky, jo. Přesně chtěli vidět svoje ikony jo. Na plátně, ale v pořádku. Na ale ty jsi tam všimnul toho dobrýho pointu, proč Crystal Shine mluvila slovensky, když... Ona je Slovenka, ale na tam... půl. Ale AJ mi potom říká, že prý ta máma byla Slovenka. To a ta tam mluvila? Její máma? Byla ta? Asi jo, já jsem jako koukal jsem na to tak na půl, no. Já taky, no. No, a tak se nepamatuju vůbec. Tak, ale to byl jako dobrý point tam, no. Hmm. Co tam vznes, že ona prostě... Já jsem s ní měl schůzku s Crystal Shine, minulý týden. A mluvila česky se mnou. Říká, jak to, že se nemluvíš česky? No, že prostě žila na hranicích a že vlastně umí jako obojí, no, že přepíná. To nevím, jestli v tom filmu fakt ta máma byla Slovenka, protože mně se zdálo, že tam oba rodiče mluví česky a ona slovensky, že? No. Tak to bylo divný, no, ale Adžia mi teďkom říká, že tam i máma tam mluvila slovensky. Slovensky. Co? Jo? Byla jo, OK, dobrý. Ne, tak bereme zpátky, to ale... Vem dělat, že ne. Ale byla by to dobrá díra tam. Ty, kolikátý je to na ČSFD? Bavte se, já se musím rychle podívat. No bylo to první nedávno. Podle něm možná pořád bude. Jako nejhůř jako hodnocený film u nás. Jo, ČSFD, já myslím, že Netflix, to jsem dement úplně. Jsem měl divoký víkend trošku, jak jo, jsem takový rozbitej. Jo, takhle chápu, kde jsi byl? Byl jsem v Ústí. Natáčil jsem se Silvou. Byl jsem s kamarádama, takovýma těma jako ze základky a tak, takže to vždycky dopadne zle, že jo. Ústí, jo? No, to jsem byl v pátek a v sobotu včera jsem byl, jsem popil s dědou 3 flašky vína pěkně. Dobrý, no. Hele, tak mám to tady. Na tu vlnu jsem z toho pátku rovnou šel do další, jako se mi to vrátilo ten stav. Chceš to vidět? Chceš to slyšet? Mělo to 8%, 20%. Teď to má 9%. 9%. Ale mělo to 8, co jsem se díval naposled. Sorry, dal jsem tomu tu hvězdičku. Ne, fakt je to asi nejhorší film, jaký jsem viděl, no. V České republice. Souhlasím. Je to průser. A utipnete si, kolikátej nejhorší film je to tady? Jako v Česku? Jako ze všech filmů. No, ze všech filmů na ČSFD. To bude v top 5 určitě si myslím. Ne. To 20. třeba. Myslím, že tam... 13. 13. Jaký je první nejhorší? Co tam mají? Herkules 3D. To je, počkej, co Herkules 3D. A to je český? Není český film? Ne, tak počkej. No to... Počkej, jestli to je ten od Disney, já se tady koukám na... Česko, tak počkej, nějaký Waterloo po Česku, je nějaký český, raz, dva, tři, čtyři, pátý český, čtvrtý nebo pátý český nejhorší. Je co? No, jako když Kulgro. Teď bych, no. Ty král. A první nejhorší je, jaký teda? Herkules. Herkules 3D, to je americký nějaký. A kolik má schválně ten banger? Dve, to si myslím, třeba, že nebude špatný. To nemá špatný, si myslím. Dva, to docela schodilo jako úspěch. Velký shit, jako. Je to fakt sračka. Tak jako kdyby tam nebyl, tak kdyby pozor. Ten Beník tam je, to je dobrý. Tak ten pozor. Beník je skvělej, ale... Typovačka, kolik myslíte? Já si myslím 63. Ty? 56. Kámo, 68. Já je to schodilo docela jako dobrý recenze. A mně se to líbilo, ale já nevím, proč na to všichni mají keci. Tak je to, musíš to brát jako, že jsou to noví snowboardiáci podle mě. Víš, že to není jako rapový film, jakože do scény, ale že to je prostě jako prdel, že to je jako fakt jenom, to je vlastně komedie, že? Jo, ale jako třeba, má to tu message. Jako ten Beník je tam fakt super, jo, to má, díky to, super. Němu to má takovýhle hodnocení, si myslím. Kdyby tam nebyl, tak to, ale ten Myšík je strašný třeba. To mi ani tak jako vlastně nevadilo, ten Myšík. No, jako je to koukatelný, extra. Je to koukatelný. Jako když vezmem, podle mě... A my jsme žádný film neudělali zatím, tak nemůžeme moc mluvit. Ale tak zkusíme udělat jenom srovnání. Ten budget, co byl na Cool Girl, a ten budget, co byl na Banger, to je pravda. Tak na Cool Girl musí být ten rozpočet mnohonásobně větší. No tak je to jedna velká reklama, že? Tam máš milionkrát product placement. Jo, jako... a v Bangeru tam máš product placement, na tak na fety, no. Možná tak na nějaký fet někde, ale jako víš co, vem si, že fakt banger točený na mobil, úplně jako to je, to musel ten film, kolik no tam myslíš, to že tak mohl stát? Fond, filmový fond, ne, to financoval z nějaký části. A to bych kecal teď, a myslím si, že tam něco takového. A kolik bys tak myslel, že tenhle film, nebo banger odhlas, kolik stál? Dvojku, trojku, si myslím. Tisíce? Milionu. Aha. Což je?
Tak to já bych třeba řekl 20-30 tisíc, ale OK. Jak máš tam herce, máš tam kompárs, máš tam lokace, techniku nějakou, světla. Cool girl? No cool girl si myslím, že klidně mohlo stát třeba 10, no. Nevím, ale. To by mě zajímalo, kolik dostali, nevím. No, třeba za to. No, docela hovno, jako. Na to, že to je na nich postavený, tak docela hovno. Bych čekal jako mnohem víc, jako nešel bych do toho, pokud bych dostal fakt stack. Jako. Podle mě okolo 2 kg třeba mohli dostat. No. Taky si myslím, že to budou nižší 100 tisíce. Nevím, jestli nemá nějaký NDAčka, tak nechci propalovat něco, víš to za ně, jako. No to si řeknu, jde sami. To uvidíte na Hero Hero. To uvidíte na Hero Hero. No my dneska žádné otázky nemáme připravený, takže necháme dneska ten díl takhle celý, mě to baví tak. Každopádně ještě tomu dáme tak 10-15 minut, protože já musím volet pak na trénink, bohužel. Jak víte, já mám zápas 14.10. v Třinci. Bohužel nebude to tak vysoká liga jako Clash of the Stars, bude to o něco, bude to srovnatelný. Jednou se tam dostaneš. Opět. Už tam byl, že jo? Už jsem tam byl, ale vyhodili ho. A to bylo to 2-2, ne? Jo, ale já doufám, že se tam dostanu k nějaký titulový šanci. No, šel bys za to, o titul? Hele, nechci předbíhat. Kdyby se tam vyštípal hrozně, jako, nechci předbíhat, ale něco se rýsuje. Ty vole. Yeah. Něco se rýsuje. Až s kotlárem. S celým klanem. S celým klanem najednou. Takže to bude 14 bratranců. Říkal Bramola, že jo, že chce jít. 14 bratranců Diego Kotlára a 25 bratranců a sestřenic Jardy Kotlára. Rozeberu tu klec při nás. Klec úplně plná, v tom jednom rohu, že jo? Tam klec prý už nebude. Mě rozešrobujou při nástupu. Klec smrti! Jak to je? Klec strachu. Klec strachu. To je moje. A tam... Strachova klec. Strachova, budeš mít? No jasně, budu sponzorem. Strachova klec. No a teď vlastně ještě v té... To nechceme se o tom moc bavit, je to sice sračka, to Red Face, ale bude tam, jestli jsi viděl, ten Iránec, ne? Jo, Hulk. Ten Hulk, jestli jsi to fakt viděl. Fakt jo? Jo, bude tam mít zápas. Okay. 200-kilovej cool. Ten. To je cool, jakože Red Face mě přijde jako už vlastně úplně zbytečná věc, jako založená. To bylo strašný, viděl jsi ten první turnaj? Jako. No, viděl jsem nějaký úryvky toho, jak Frýsku předstírá, že ho mlátí, jo, jako, to že to jak s dítětem prostě. Teď počkej, když on dal do toho maximum. Kdyby ho tam típnul. Počkej, já si fakt myslím, že to podle bylo, mě to jako byl jeho pík úplnej. Jako byl to podobný výkon jako s Datlem. Srovnatelný. Jak ty jsi tam řval na toho žraloka? Jo, já jsem tam žral na žraloka. Že by ho tam někdo vyzval. A ty dělej ty sračky. Jo, no tam někdo šel do klece a vyzýval tam žraloka nějak, že ho napráskal nebo něco takového tam říkal. Okay. A říkal prostě žralku, kde seš? No já jsem tam seděl s kámošema jako u stolu, tam normálně rozdali všechny lístky zadarmo, tam si to prý nikdo ani nekoupil, co jsem slyšel. Slyšel jsem, tak nevím. A já jsem tam říkal, dělej žralku, ty, dělej, běž tam a takhle. Bude na celou halu. Jo, on furt nic, on je jenom takový, jo, pojď tady, vyříkáme si to takhle na toho kluka z té klece, no šílený, ale bylo co to plácání po tom zadku. Tak to bylo trochu. To, ale to jsem viděl úryvky nějaký, no takhle. Zase. No, byl slabý, no. Ale Hulka cením, to je dobrý. Takže zajímavý krok. To je dobrý, jako Hulk je. A nevím, jestli to lidi jako zajímá, že spíš si myslím, že to je jako cool, ale že bych na to potřeboval jít. Hele, čím dneska uděláš horší tu reklamu možná, tím ve finále se to bude víc klipovat na TikToku. Já si myslím, že prostě ty lidi budou držet furt s tím Clashem a že vlastně jako z principu nebudou srdcovka, chtít jako jít podpořit Red Face, protože nejenom uděláš jako jednu stejnou věc. To je něco i když jako, říká, že není, ale uděláš to vlastně úplně stejně. Máš něco jako Octagon a RFA, že jo? Ale oni v tom Red to Face chtějí... To je jiného, mě, no. Oni v tom Red Face říkají, že chtějí udělat jako ten mixtape toho, těch profi zápasníků a těch prostě jako cringe fightů, řekněme. Ale to je, za mě je to, myslím si, že to je nelogický krok, protože víš co, ty se jdeš kouknout na celý ten turnaj a když jsi fanoušek jako bojových sportů, proč by ses měl koukat na 3 zápasy, co tě zajímají, zbytek vlastně tě vůbec nezajímá. A pak jako víš co, reverzně to funguje, to je to samé, jako kdybych ti řekl, ten seriál se rozjede až ve 3. sérii, tak mám ztratit 2 série tím, že budu koukat na sračku a ve 3. mě to prostě nebude bavit. Hele, ať se jim daří, ale to podle mě jako... Nevidím žádný úspěch, že by tam mohl být u toho. To je prostě
kopie, víš co. Na to musí hrozně propálit prachu, jako si myslím. No to, to musel ten první, tak on to hlavně mělo být v Univerzu, že jo? Ten první turnaj a nakonec to byl na tom podmíně. Podělky, já jsem si to dozvěděl, až když mi to řekl. Až když jsme tam šli, on, šel do, on mířil do Univerza, jo, no. Tady to není kam. Kde to nakonec bylo? Na podmíně mlíně. Unip, Sparta, ta arena, jak je na Vysočanský, u auto arény. Jo, vím. Kdy tam to hřiště vedle. To se je většinou ty ne, tajský, tajský box. Jo, Heroes Gate, to jsem byl jednou podívat. Byl sám, jo? Jo, ale už to taky pár let zpátky, byl jsme s Petrem. A ty jsi chodil k Bertovi, ne? Jo. Trénovat? No, ale jako krekračně. Teďka chodíme k Willimu. Čau? Cao? Kao, ne? Čau. Ty vole, tak to se omlouvám, já jsem myslel, že je to OK. Ne? Myslím si, že kao. Kao? Že K.O., chápeš? Jo, takhle, ne, já jsem fakt myslel, že je to čau. Ten rozdíl teďko taky ten TikTok. Myslím, že čau, jak jenom, jako to nevím, čas, to mě možná opravte. Já v tom asi úplně zběhlej, to jako nejsem, no. Vili, napiš nám do komentáře. Kdyby jsi měl zápas v kleši, tak to ví přesně, i tvoji váhu. Tak vím i datum narození hodinu, ale jako to se omlouvám, no. Ascendenty, ty vole, znamení všechno. Jména prababičky, všechno. Jo, no, souhlasím. Jo, a teďko no, my jsme minule, jak jsme byli na té RM party, s tím máš něco společného nebo vůbec? Ne, jako kluky znám, jsou kámoši. A už jsem viděl, že tam byl Homer a tak. Jo, tak už to je taková jako jedna parta, no, dá se říct, že jako RM, Dmek, že jsou hodně prostě spojený. A já jsem s nima byl na té tour asi 2 roky zpátky, to bylo super. Že to bylo takový celý punkový, že vlastně chlastáš na parkovišti a pro mě to je mnohem přirozenější, než být jako na akci, kde se speš mezi lidmi. Jasně, byl Beránka, že jo. Kuksulice, no, jasný. Já jsem z Ústí, já mám radši prostě chlastat na lavičce, než jako... A nebo buď jedno, ten extrém, jako že fakt punk. A nebo extrém toho, že jako luxus, že to mě baví jako tohleto a to mezi. Kontrast. Ten jako prostě nabitý klub lidma, tak to pro mě už moc není, no. Už se jako nerad tlačím, nerad chodím úplně takhle jako mezi tolik lidí, že radši mám klid. Jsme právě se tam protáhli na tu party. Jo, zdravíme a děkujem za vstupy. Díky to, kluce. Tyba, jako mega, fakt to dělají mega, dobře, jako mega. Bohužel šikovný, díky tomu, že tohle už známe ksich, tak jsme se tam neužili, ale... Bohužel. No, to je ono, no. To byl průser, to byl průser. A tak to je, vole, prostě na hovno, to se nedá nic dělat, ale s tím se prostě počítá, když jsou lidi ožralí, víš, tak sám to znáš asi, jak se chovají. No jasně. Když byl Uberank. Ale on měl kapucu, víš co, nasazenou a jeden si toho všim, vyfotil se a pak se to seběhlo. No jasně, pak máš frontu, no to je hrozný, no. Blbosti, no, prostě. Ještě to je přímo ta cílovka, jako tam na tom akci byli všichni, vidět třeba poznali, že jo, prostě. To je past, jako. To je, no. A pak nemůžeš jít přesně, potom nemůžeš jít, ani já nevím, jako když, mě třeba bavily mošpity, když jsem byl mladší. Tam a od doby, co jsem začal dělat s Izem, tak mě začali poznávat v těch mošpitech, že to děláš ty klipy, nebo takhle. Vlastně se to přestaneš úplně užívat, celou tu akci, protože to furt někdo otravuje. Já mám radši, jako já si radši stoupnu jde vzadu, přesně schovám úplně a nic. A to nejsem, víš co, jako nějaká celebrita, to jsem jako hodně inside člověk, že vlastně dělám spíš ty věci za, než před. To no. Nejsi ten main event. Nejseš ten main event, ale je to fight of the night. Takhle bych to přirovnal. Oh. A s touhle bombou se pro dnešek s váma končíme, protože já budu muset zase jet pomalu na zápas. Máte dneska tady ten díl celý. A příštím hostem už bude Silvinka, takže to už asi bude natočený. To je tvoje vlastně budoucí angažmá, co jsme ti teď tady dohodili. Černý šrouby a ramena, v pohodě, jedeme dál. Takže moc krát vám děkuju za sledování a moc si vážím podpory, kterou mi tady vlastně dáváte. A uvidíme se s váma u dalšího dílu. Moc krát ti děkuju, že jsi přijal moje pozvání. Díky. A vidíme se, mějte se hezky. Ahoj. Čus.